Při dalším putování po historii Mladé Boleslavy vás zavedeme na nedalekou zříceninu Michalovická Putna, tentokrát s historikem Karlem Herčíkem. Výletu se, kromě naší kamery, zúčastnili zhruba třidesítky poutníků, turistů a milovníků historie. Program pořádá Kultura města Mladá Boleslav. Patrně tedy v té druhé polovině 13. století jeden z příslušníků široce rozvětveného rodu Markvarticů, pocházejícího ze Března, tedy se odloupili různé ty vrstvy toho rodu a jeden z nich byli třeba páni ze Zvířetic, páni z Lemberka a jeden z nich byl potom také pánu z Michalovic. A byli to tedy členové panstva, kteří zastávali velice důležité funkce u dvorů českých panovníků, ať už Václava II. přemyslovce, nebo potom Jana Lucemburského, Karla IV., Václava IV. a konečně také Jiříka Spoděbrat. Hrad, který na tomto místě stál, byl díky své strategické Poloze téměř nedobytný. Jak sami vidíte, byl vybudován velice důmyslně, tak jako celá řada podobných pevnostních staveb, které k nám přišly ze západní Evropy. Tady dřív byly tvrze typu třeba švédských šancí nebo hradiště slovanské. Toto už bylo opevněné kamenné sídlo, které začali budovat francouzi, začali budovat angličané, Němci a postupně tato móda přišla sem z Německa, však také ten hrad Michalovice měl původní název Michelsberg. Ten hrad byl postaven na velice výhodném místě, na takové skalnaté Plošině, která je rozvrstvená různými průrvami, ale ta hlavní plošina toho hradu je obrácena směrem dolů k Jízeře, kde je to prakticky pro tehdejší vojáky nepřístupné. A na druhou stranu do té příčné rokle, která odděluje hrad Michalovice od toho dvora a od toho kostela. Čili jediný přístup, který tady byl, byl tady z toho západu, no, severozápadu a tady byla dvojitá hradba s příkopem který odděloval tu dvojitou hradbu směrem na severozápad a zároveň i chránil další hradbou vlastní jádro hradu, čili dokonalé, dokonalé, místo. Já se vzpomínám, když jsem sem chodil na Michalovickou putnu před nějakýma 15 lety, mě ta věž přišla méně nahnutá. Je to možný nebo je to jen můj subjektivní pocit? Já myslím, že to asi bude subjektivní, protože kdyby se to nějak hýbalo, tak by tam nemohli pouštět lidi. A zeptám se, čím je to způsobeno, ten, to, že je ta věž úplně ohnutá? No, jsou jenom takové spekulace. Těch důvodů je mnoho. Úder, blesku, sesednutí terénu, hledání pokladu pomocí tedy normální manuální práce nebo možná také pomocí střelného prachu. Částečně, možná také dodatečně trošku tomu pomohlo i budování železnice, ale i když už ta věž byla před tím, před budováním železnice, před 1865, tak kolejně, Velmi výrazně. Příště se s Karlem Herčíkem vydáme za tajemstvím Lesoparku Štěpánka a to ve středu 23. června v 15.30.